Právě před 50 lety 16. ledna roku 1969 zhruba ve tři čtvrtě na tři odpoledne se v horní části Václavského náměstí polel benzínem a zapálil student historie Filozofické fakulty Karlovy univerzity Jan Palach. Svou obětí chtěl vyburcovat národ z pasivity, do které upadal 6 měsíců po vpádu vojsk Varšavské smlouvy. Citací Jana Palácha, člověk musí bojovat proti tomu zlu, na které právě stačí, začíná speciální hodina odpoledního vysílání. Speciál Jana Burdy. V jaké společenské atmosféře se Jan Palach rozhodl pro svoji oběť, jak silné dopady měly jeho čin na veřejnost i na komunistické normalizační vedení země? A co nám Jan Palach i jeho následovníci říkají po 50 letech? Jak těžké je dobu po sovětské okupaci vysvětlit například dnešním mladým lidem? A dá se upálení Jana Palacha pochopit? Téma pro hosty následující hodiny vysílání Českého rozhlasu Plus. Pozvání do studia v první části našeho speciálního vysílání pozvali historik Petr Blažek z Ústavu pro studium totalitních režimů. Vítám vás. Dobrý den. A Tomáš Kostelecký, ředitel sociologického ústavu Akademie věd, i vám dobré odpoledne. Dobré odpoledne a děkuji za pozvání. Příběh Jana Palacha je samozřejmě všeobecně známý. Přesto úvodem, pane Blažku, připomeňme ta základní fakta, prosím, mám zejména motivaci proč Jan Palach učinil to, co učinil. No, jste na začátku říkal, že to bylo půl roku po srpnou okupaci, ono to bylo necelých pět měsíců, ono se to zdá, že jsou to vlastně jenom takové drobné odchylky, ale tehdy samozřejmě každý měsíc jako znamenal velmi mnoho a vzhledem k tomu, že teda je to blíž k té srpnové okupaci, tak si to dovolím jenom na začátku opravit ta jeho motivace s tou srpnou okupací bez pochyby velmi souvisela, byť někteří lidé říkají, že se zapál výhradně na protest proti té rezignaci, do které se český a slovenský národ postupně propadal. Já si myslím, že to není možné vysvětlit ovšem bez té srpnové okupace, která úplně změnila tu situaci naprosto zásadním způsobem a on si myslím, tím, že byl velmi aktivní už od srpna 1968, tak postupně tedy dospěl k tomu, že je potřeba udělat nějaký velmi radikální čin, podle jeho názoru, který by změnil zásadním způsobem tu situaci. Já myslím, že do jisté míry uvažoval trochu nábožensky, to znamená, měl takovou představu, že dokáže vlastně tady tím naprosto razantním činem e, změnit podmínky inspiroval se příkladem větnamských buddhistů, kteří něco podobného dělali už několik let předtím. První takový buddhista byl v roce 1963. Jeho fotografie toho řícího buddhisty ze Saigonu oblétla celý svět a skutečně se dá říct, že ta situace se tam alespoň částečně změnila. Ten nenáviděný prezident tehdy padnul po několika měsících. Ten režim ovšem přetrval, velmi autoritativní a následovali další vlny těch, těch pochodní v Jižním Větnamu. Myslím si, že Palach uvažoval podobně jako ty větnamští buddhisté, byť v úplně naprosto jiném kontextu, v jiné politické situaci, v jiném politickém režimu. A to znamená, chtěl bych řekl vyburcovat veřejnost tím šokujícím činem. Buddhisté říkali, že chtějí pohnout srdcem nepřátel doslova. No, psali ty první první živé pochodně. Já si myslím, že on měl podobné myšlení v tom letom obecném slova smyslu. Ty dva požadavky, které měl v tom posledním dopise, nejsou možná alespoň částečně úplně pochopitelné pro řadu dnešních lidí. Jednak to byla, to byla otázka svobody slova, on chtěla, by byla zakázaná cenzura. Tomu rozuměl si myslím každý, byl to takový největší výdobytek Pražského jara a to jsou, myslím si, že tohle není zase potřeba tolik vysvětlovat. U toho druhého požadavku ten, on říkal, že že s další živé pochodně v té údajné skupině, kterou si ve skutečnosti vymyslel, tak aby zesílil ten tlak. Pokud by, se to, ne, pokud by to nenastalo 21. mimochodem ledna, to znamená přesně těch pět měsíců, dal pět dní, vidíte tam jako ty, tu časovou symboliku, tak Měli s planou další pochodně. Ten druhý požadavek byl zákaz vydávání okupačního periodika zprávy. Oficiálně v tyráži bylo napsané, že ho vydává, vydává vlastně skupina sovětských vojsk v Československu. Reálně si myslím, že to byla KGB s částí konzervativní STB. Možná tam psali někteří lidé z toho stranického aparátu. A byl to vlastně symbol, který ukazoval, že ta země skutečně nemá vůbec žádnou suverenitu, protože ten časopis vycházel v masovém nákladu bez vědomí československé vlády. Ta se snažila opakovaně, aby alespoň částečně jako ukázala, že jaká taková suverenita tady je. Samozřejmě nebyla žádná, ale jednali se sovětskou stranou a to měl být vlastně, tedy ty dva požadavky vlastně měly být splněny. Pokud ne, tak vlastně měli lidé. Vstoupit do časově na omezené stávky, to znamená mluvil o generální stávce. Vy jste v úvodu zdůraznil, že po okupaci a po podepsání Moskevského protokolu záleželo opravdu na každém dnu nebo týdnu a rozhodně na měsících. Proto děkuji, že jsme si to upřesnili i časově, tedy okupace čin Jana Palacha. V jakém stavu tedy v té? době byla takzvaná normalizace nebo respektive československá společnost a československá vláda. Ve vládě ještě byly, kdybychom připomněli lidé, kteří byli hmm. předtím odvezeni do Moskvy? Tak tam v lednu 69 už řadu měsíců byly v chodu personální čistky, ale nicméně většiny těch jako nejznámějších politiků se zatím nedotkli. Oldřich Černík stále byl předsedou vlády. Uh, Aleksandr Dubček byl stále prvním tajemníkem ústředního výboru KSČ. Někteří ovšem museli odejít. Uh, nejznámější samozřejmě odchod byl odchod Františka Krígla, uh, který jako jediný se zepřel vlastně v Moskvě z těch unesených politiků a odmítl podepsat tu kapitulaci ale řada dalších ještě stále zůstávala. Byla to taková politika, která není nějak, bych řekl, výjimečná v tom 20. století. Taková představa, že prostě když odejdu, tak přijdou ještě horší. Takhle aspoň oficiálně to držení těch pozic bylo zdůvodňováno právě na přelomu prosince a ledna. Ovšem se musel rozloučit s křeslem předsedy parlamentu konkrétně tedy nebyl instalován do čela nově Nově vytvořeného federálního schromáždění, předchozí předseda Národního schromáždění, tam došlo k federaci, a to byl Josef Smrkovský. A to vyvolalo další vlnu, bych řekl, jako nespokojenosti mezi studenty. Jan Palach vzpomíná právě na Josefa Smrkovského v tom dopise, který napsal Lubomíru Holečkovi, kde navrhoval obsadit budovu Československého rozhlasu na začátku ledna 1969. Takže ta situace, bych řekl, Zrála jako každý týden, vlastně se prohlubovala, bych řekl, ta, uh, jednak bych řekl, deziluze, částečně kolaborace taky u některých lidí, prostě ten pohyb Voice, který byl největší uh, na evropském kontinentu po druhé světové válce, který znamenal zadávení poměrně malé vlastně, jako nebo malého společenství v, obrovský, v obrovskou armádu, obrovskou imperiální mocí, nesl výsledky. Prostě lidi, když jsou pod obrovským tlakem tohle typu, ta armáda tady z velké části zůstala, bylo tady asi zhruba 75 tisíc, podle smlouvy ve skutečnosti asi 100 tisíc prostě vojáků. A tohle všecko hrálo prostě samozřejmě svoji roli a Řekl bych, že ta situace se opravdu zhoršovala viditelně pro toho pozorovatele každý týden. Říká historik Petr Blažek z Ústavu pro studium totalitních režimů. Jeho slova slyšel také Tomáš Kostelecký, ředitel sociologického ústavu Akademie věd České republiky. Váš pohled na tu celospolečenskou situaci po okupaci z 21. srpna roku 1968 a na tu dobu. Do které se rozhodl tedy do 16. ledna 1969 Jan Palach pro ten čin. Byla to postšoková doba, nebo co se dělo ve společnosti? Byli lidé v letarky, jak argumentoval Palach? Někteří lidé už to vzdali, pravděpodobně v té době. Někteří začali obracet kabáty, někteří vylezli takoví ti konzervativci, kteří během Pražského jara. Byli tlačeni pryč z jejich pozic, vylezli zase zpátky. Já jsem se schválně díval, jak to vypadalo v té druhé polovině roku 1968. Z, z, obsazením takových těch mocenských pozic. A bylo pro mě zajímavé, že jsem tam vlastně viděl takovou kombinaci lidí, které znám ještě z doby, kdy jsem v 70. letech a v 80. chodil do školy. To byli ti zasloužili soudruzi, ti nejkovanější, s těmi právě lidmi, kteří byli tvářemi Pražského jara. Čili tam, tam bylo jasné, že to bylo ještě namícháno. A nebylo, jakoby nebylo ještě rozhodnuto, ale ten směr, už jak tady říkal pan kolega, byl naprosto zřejmý. Prostě postupně odcházeli různě lidé a skoro vždycky to byli právě ti, kteří byli spíš reformisti. A myslím si, že byla samozřejmě i taková, dá se vlastně vypozorovat nějaké změny v náladách, samozřejmě někteří lidé už to, už to, už to jako začali vzdávat a bylo i zajímavé sledovat, že se začaly objevovat nějaké, nejenom takové ty dopisy různých anonymních tří soudruhů, to se dá vždycky vyfabrikovat, ale že se třeba usnesla nějaké, nějaká odborová organizace někde, že, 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 má být klid a že lidé mají vlastně následovat nějaké moskevské protokoly. A už to začínalo směřovat té normalizaci, takže si myslím, že Palach pravděpodobně velice dobře jako cítil a věděl, jakým směrem se to Hýbe. Otázka potom samozřejmě je, jestli měl šanci tím, co udělal, něco změnit. Ten jeho čin vyvolal opravdu celospolečenskou reakci, vyvolal, vyvolal velký šok. Splnilo se to, v co doufal? Tak reakci to vyvolalo, samozřejmě dlouhodobě se to nesplnilo, protože my víme, jak to dopadlo. Normalizace naopak byla mnohem tuší a rok 69, nebo minimálně, po roce 69 už byl, vůbec nebylo sporu o tom, jakým směrem se to, se, to, se ta společnost směřuje. Zajímavá věc, my jsme, my jsme, vypátrali vlastně v archivech bývalého institutu pro výzkum veřejného mínění, a, že v březnu byl dělán takový průzkum veřejného mínění, kde explicitně se ptali na to, co si lidé myslí o tom, co udělal Palach, jestli to bylo jako k dobrému nebo ke špatnému. A asi tak dvě třetiny lidí hodnotili jeho čin kladně, což bylo pro mě poměrně překvapení, protože jsem si myslel, že měl jsem takovou představu, že buď to skoro všichni budou hodnotit dobře, anebo že to bude nějak jako rozdělené, ale vypadalo to tak, že jasná většina s Palachem souhlasila, bylo to ještě tak, že spíš mladší souhlasili a starší trochu méně, více vzdělání souhlasili a méně vzdělání méně a členové komunistické strany souhlasili méně a nestranici byli víc, jak na nakloněni pochopit tomu, co Palach udělal, ale bylo, bylo jasné, že tam je poměrně jako ne, neúplně malá menšina, která už tehdy vlastně dva měsíce potom nesouhlasila s tím, co Palach udělal a viděla to negativně. Byla to sice malá část, ale byla a rozhodně to byly lidi, na kterých potom se dala stavět ta normalizace. Říká Tomáš Kostelecký, jeden z hostů speciálního vysílání Českého rozhlasu plus ředitel sociologického ústavu Akademie věd. Teď se podíváme za naším reportérem. Lidé v České republice si dnes, jak jsme řekli, připomínají 50. výročí sebeupálení tehdejšího studenta Jana Palacha. Od rána jeho čin připomíná nová pamětní deska v Karolínu na Karlově univerzitě, která dnes pořádá několik dalších vzpomínkových akcí. Dopoledne se otevřela výstava Jan Palach 69 na Václavském náměstí. A právě na Václavském náměstí v Praze je reportér českého rozhlasu Lubomír Smatana. Dobré odpoledne. Dobrý den. Lubomíre, co se teď v centru Prahy odehrává? No, přímo pod Sochou svatého Václava, tak stále probíhá takové vzpomínkové odpoledne které pořádají různé iniciativy. Teď tady vystoupila skupina dezidentů, mezi nimi třeba Eva Šiklová, Petr Placák nebo Dana Němcová, která nedávno oslavila 85. narozeniny. Připomněli si v týden, přečetli takovou, řekl bych, politickou výzvu hodnocení dnešních poměrů. Teď tady hraje nějaká skupina, napodobuje Karla Kryla, takže je to takové řekl bych, Společensko-kulturní odpoledne s jasnou připomínkou, protože kolem Sochy svatého Václava se vrství květiny a hořící svíčky. Kolik zatím přišlo lidí? Jaký zájem vzpomínkové akce na Palacha vzbuzují? No, musím říct, že jsem tu docela dlouho, tak zpočátku tady bylo snad více novinářů při tom zahájení kolem té 11. hodiny než lidí, ale teďka bych odhadl zhruba 200. Zkrátka lidé stojí kolem podstavce, ale do silnice zásadně nebo roz, určitě nezasahují. Není to ani níž, zkrátka je to méně lidí, ale spíše tady lidé korzují, střídají se. Je tu výstava, o které si se zmiňoval, čili čtou si ty panely, kde je popsána situace před rokem, před tím palachovým činem, co následovalo, jeho následovníci, pochodně, takové detaily z té doby. Co je zajímavé, tak ještě potom, vlastně, když přejdeš magistrálu, tak před Národním muzeem je památník, který už tam je zasazený v zemi několik let a kolem něj tak je celkem velká skupina lidí a hoří tam svíce a jsou tam květiny. Lubomíre, jak to vypadalo dopoledne v Karolínu? To mi přišlo velice solidní, protože za prvé Karolínu je místo, kde byla před 50 lety vystavena rakev z ostatky Jana Palacha, takže ten pětní akt, tam, kde byla položena ta nová pamětní cedule, tak byl velice symbolický. Kolem na tom nádvoří byly velkoplošné fotografie, které připomínaly tu samou situaci před 50 lety. Takže to bylo takový malý, ale velice příjemný pětní akt, ale ani tam třeba nebylo mnoho studentů, spíše převládali akademičtí hodnostáři nebo veřejnost nebo pamětníci. Zmíníme závěrem ještě případně další program spojený s pětou za Palacha. Tak v 18 hodin se by měli tedy sejít studenti u budovy Filozofické fakulty, kde samozřejmě bude nějaký pětní akt a potom by se měl vydat tzv. průvod světel směrem ke staroměstskému náměstí. No a tady na Václavském to bude pokračovat, řekl bych to té 17. hodiny a pak se zájemci přesunou dál. V podstatě celý, celé to odpoledne, celý ten večer je laděný tak jako trochu nostalgicky, melancholicky vzpomínáním. Zapalují se svíčky, pokládají se květiny a k tomu občas někdo něco řekne nebo zahraje nějaká hudba. Z Václavského náměstí je v Praze Lubomír Smatana, reportér Českého rozhlasu. Děkuji. Příjemný den. Tady je Český rozhlas plus, máme 15 hodin 24 minuty. Já se obracím na jednoho z hostů na Petra Blaška, historika Ústavu pro studium totalitních režimů. Těm informacím, které jsme slyšeli teď z Václavského náměstí, je potřeba něco doplnit, protože mám pocit, že něco se vám nezdálo. Ne, váš kolega si akorát popletl popletl místo, kde odkud má vycházet ten průvod, tak aby nikdo zbytečně nečekal před filozofickou fakultou 6 hodin. Ten průvod má jít z Václavského náměstí od Sochy svatého Václava, tak jenom, aby jsme nemátli posluchače a nemuseli přebíhat. Takže to jenom doplňuji, jinak je to přesné, to, co říkal pan Smatana. Děkuji. Když jsme mluvili o celospolečenské situaci a o těch bezprostředních dopadech činu Jana Palacha, Jaký byl dopad na vedení země na ten startující proces normalizace? Dá se říct, já s plným vědomím položím spekulativní otázku, že by ten proces vypadal jinak, že by byl třeba drsnější nebýt jeho oběti, ale samozřejmě i Jana Zajíce nebo Evžena Plocka. No je to klasická spekulace samozřejmě. To, co by bylo, bylo. Jisté je, že můžeme říci, jaká byla očekávání lidí třeba v srpnu 1968. Jo. Byli lidé, kteří strávili dlouhé roky ve vězení v 50. letech a byli zapojeni do tajných struktur církve, třeba Felix Davídek, který na podzim 1968 začal připravovat tajnou strukturu církve, protože se obával, že vlastně v rámci té okupace se může velmi rychle zhoršit ta situace, podobně třeba jako to bylo v Maďarsku, a že může dojít k rozsáhlým deportacím dokonce na Sibiř. Byli lidi, kteří naopak zase na druhou stranu tvrdili, že vlastně díky tomu celonárodnímu odporu, tak přece jenom a díky, díky tomu, jakým způsobem se chovali českoslovenští politici, takže nedojde k nějakým razantním změnám. Já myslím, že to nakonec byla taková zvláštní, bych řekl, jako situace, kdy ty represe byly, řekl, řekněme, zejména pracovně právní. Ono to taky souviselo s tím, jakým způsobem byla, jaká byla celková struktura té československé společnosti, jakou měl roli stát. Československu vůbec stát byl největším zaměstnancem snad ze všech států, ze všech těch satelitů Sovětského svazu, když to srovnáme s Poláky nebo Maďary, tak tady skutečně ta, ta, to znárodňování bylo, bylo velmi razantní a možná i proto to bylo vlastně takové nejsnažší, po těch 20 letech, prostě, kdy ty struktury toho komunistického režimu byly vytvořeny, tím pražským jarem nebyly nějak spochybněny, tak v podstatě se dalo, dalo, zasáhnout ty lidi právě tady na té úrovni vedle těch stranických čistek, bych řekl právě ty pracovně právní postihy a samozřejmě týkaly se i těch straníků, kteří byli vylučováni, byli nejviditelnější. Velmi zásadně bych řekl postihli zejména kulturní oblast, společenské sdělovací prostředky, humanitní obory na školách a souvislo to samozřejmě s tím celkovým zaměřením Pražského jara, tam prostě, kde byly ty nejviditelnější pohyby, řekněme, touhy po nějaké svobodě, tam, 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 bylo, tam, bylo, zasaženo. Říká historik Petr Blažek, obracím se na Tomáše Kosteleckého sociologa. Reakce v tehdejšího režimu na čin Jana Palacha i jeho následovníků. Dá se vyjádřit nějakým jedným, jedním dobrým přídevným med, jménem, jako panická reakce. Měli, měli strach, Měl establishment strach z těchto, z těchto událostí a z těchto činů? A já, já, když jsem se o ty události zajímal a snažil jsem se na to dívat právě pohledem sociologa, tak se mi zdálo, že nejzajímavější na tom bylo, že oni měli ze všeho nejvíc strach, jestli opravdu to není nějaká skupina. A vlastně v prvních dnech nebo v prvních chvílích, v prvních týdnech možná potom se maximálně soustředili na to, aby zjistili, jestli jako nejsou další, kteří jsou připraveni. A myslím si, že si velice oddechli, když potom pochopili, že, že nejsou. A Těžko říct, co by se dělo, kdyby to nějaká skupina byla, ale rozhodně by to byl jako mnohem větší problém. Takhle se to dalo vždycky začít spochybňovat. Oni to samozřejmě uh, okamžitě nějakými dezinformačními způsoby spochybňovali. Uh, když je ten člověk jeden, tak vždycky se dá říct, že měl nějaké osobní problémy a dá se to nějak prostě vysvětlit nebo, nebo zakamuflovat. Kdyby to byla opravdu skupina, která by měla nějaký cíl, nějaký plán a dělala nějaké takové spektakulární věci, ne, nemuselo to být zře zrovna přesně to, co udělal Palach, tak by to rozhodně pro ně byl daleko větší problém. Tak to bylo pro mě nejzajímavější, že si myslím, že se opravdu lekli, že je nějaká organizovaná skupina. Pane Kostelecký, na vaše slova navážu teď archivním záznamem. Jak jste řekl, jak jste naznačil, brzy se totiž v té době, v roce 1969, začaly objevovat dezinformace o tom, že byl tento mladý student Jan Palach zneužitý. Jednou z těch režimních verzí bylo, že Jan Palach byl přesvědčený, že se polije chemickou látkou, která sice hoří, ale nepálí, tedy takzvaným studeným ohněm. Podporovatelem této dezinformace byl komunistický poslání, velvyslanec tehdejšího národního schromáždění Vilem Nový. 20. února 1969 při besedě s občany v České Lípě uvedl následující. Za studentské stávky k 17. listopadu 68 se utvořila pětičlená skupina studentů pražských vysokoškoláků nazvaná Pětice smrti. Jejím účelem bylo připravit mimořádnou událost, případně i sebevraždu, která by hnula svědomím národa v uvozovkách. Dne čtr... prosím, já čtu, jak to tady je. Pojď se podívat, že tam jsou uvozovky. Klid, prosím. Dne 14. ledna se skupina rozhodla provést předvečer zasedání pléna ústředního výboru demonstraci živou pochodní, zase s uvozovkama, a to na nejfrekventovanější místě Prahy před Národním muzeem. O tom, kdo se stane živou pochodní, se rozhodovalo losem. Los padl na posluchače filozofie Jana Palacha. Palach odmítl akci provést. Ač až po dlouhém naléhání ostatních členů skupiny pětice smrti se podvolil, ovšem za předpokladu, že bude dodržen daný slib, totiž že hozlavina, kterou se polije, bude z chemické látky, způsobující takzvaný studený plamen, Lít. To je plamen s velmi nízkou výhřevností a s minimálním nebezpečím smrtelného popální. Toto řekl 20. února 1969 při besedě s lidmi v České Lípě, členové KSČ a poslanec Vilem Nový. Dokonce padla i známá jména, která měla být aktivní při vyjednávání se studenty. Účast na přesvědčování studentů k akci měli Pavel Kohout, Luděk Pachman, Emil Zátopek, Škutina a Holeček, který je za vám. Klid, Pro klid. To byl autentický záznam z února 1969 z České lípy. Slyšeli jsme komunistického poslance Vilema Nového. Já se obracím ještě na Petra Blaška, zároveň také na Tomáše Kosteleckého, aby se případně doplnili. Proč byla zmíněna zrovna ta jména, pane Blašku, těch lidí, kteří měli ponoukat k tomuto čin? tam je nutné říct, že to, co vlastně četl Vilém Nový, je text, který se poprý objevil jako leták, krátce po smrti Jana Palacha v několika městech. Je tam zmínka o tom zneužití, objevu se tam teze o tom studeném ohni a postupně on na to nabaloval vlastně ta konkrétní jména lidí, kteří se stali, bych řekl, symbolem praského jara, Najdeme tam spisovatele Pavla Kohouta, někdyjšího tedy Stalinistu, ale posléze tedy velmi přesvědčeného zastánce reformního proudu. Podobně můžeme charakterizovat šachového velmistra Lůďka Pachmana. Oba dva mimochodem spolupracovali se s TB kdysi v minulosti, ale potom o to víc bych řekl, byli takovými razantními, razantními stoupenci toho obrodného procesu. Najdeme tam zastán za představitele studentského hnutí Lubomíra Holečka, který byl pozván Janem Palachem podle jeho verze. Je otázka, jestli se to tak stalo, není na to čas tady úplně to pořádně rozebírat, ale jisté je, že to byl on, komu byl adresován ten taky ten dopis, který byl zveřejněn až v roce 2009, a to je ten dopis o obsazení rozhlasu. Potom tam byl Vladimír Škutina, další spisovatel někdejší Vězeň Antonína Novotného z 60. let, a potom tam byl ještě Emil Zátopek, taky jedna z takových postav toho pražského jara, velmi slavný běžec. Byla to v podstatě náhodně, bych řekl, daná dohromady skupina. Ty lidi se znali, neúplně asi všichni, ale většina se znala navzájem velmi dobře. A oni byli vlastně obvinění velem novým z toho, že vlastně přesvědčovali, bych řekl, studenty nebo respektive Jana Palacha k tomu, aby tu demonstrativní v uvozovkách, tady sebevraždu, jak oni říkali, spáchal. Bylo to celý samozřejmě velmi velký nesmysl, dezinformace, která byla vypuštěná, bych řekl, podobná interpretace zneužitého studenta se objevuje třeba v dopise Brežněva a Kusigina, který poslali, který nebyl tehdy samozřejmě zveřejněn, Dubčekovi a Černíkovi 22. ledna 1969. Výsledkem potom byla ta kauza, kterou známe v pozměněné podobě díky trilogii Hořící kéř. Řekl bych, že taky vlastně osudy těch jednotlivých lidí potom ukázaly, že skutečně část lidí se znormalizovala. Emil Zátopek se tam tehdy omluvil před soudem v létě 1970. Naopak Luděk Pachman tam tehdy byl přiveden z vazby, kde byl vlastně od září 1969 téměř celý rok v souvislosti s peticí 10 bodů. Nakonec ten soud skončil tím, že ta žaloba na ochranu cti byla neúspěšná, Vilém Nový vlastně vyhrál tu při, a ten odvolací soud, tam už se neodvolávala maminka pana Jana Palacha, ale ty zbylí tedy tak byly taky neúspěšní a v prosinci 70 to bylo celé uzavřené. Tady ta kauza se občas objevuje v internetových debatách, já jsem se s tím setkal naposled včera, prostě, kdy to zase prostě lidi opakují v různých verzích a je to samozřejmě naprostý nesmysl a ukazuje to sílu, bych řekl, těch dezinformací. U té síly dezinformací ještě, prosím, chvíli zůstaňme. Obracím se na sociologa Tomáše Kosteleckého. Nakolik se podařilo těmito a podobnými dezinformacemi ovlivnit veřejné mínění? Zeptám se zcela jednoduše: věřili tomu lidé? No tak podle všeho tomu většina lidí nevěřila, ale. Ono to vlastně úplně nevadí. Když vypouštíte nějaké dezinformace, nebo máte nějaký systém, jak nalomit nějakou představu lidí o tom, co se stalo, tak můžete vypustit několik různých dezinformací. Minimálně někdo tomu uvěří, začne se o tom diskutovat, je někdo, kdo pochybuje a už to nevypadá tak jednoduše a už se daleko s nás dají hájit nějaké alternativní příběhy o tom, co se vlastně stalo. Takže já si myslím, že Určitě to nefungovalo, že by najednou si všichni lidé mysleli, že Palach byl oběť a tomu většina určitě nevěřila, ale někteří lidé třeba začali pochybovat. Podařilo se ale následně komunistickému režimu alespoň oficiálně vymazat jméno Jana Palacha z povědomí, z diskuzí a zkrátka v těch dalších letech, teď myslím na 70. let například. Tak oficiálně se to podařilo samozřejmě, za použití násilí STB, policie a já nevím, stranického tisku a tak dál. Ale fakticky se to nepodařilo. To bylo vidět potom už, když byla ta Palachová výročí například ještě za komunismu 20 let po smrti Jana Palacha, tak najednou se scházeli lidi a mluvili o Palachovi a byli to mladší lidi, kteří se samozřejmě to někde museli dozvědět, tak nejspíš od rodičů z nějakých dalších zdrojů a tak dále. Čili to vlastně vymazat nešlo. Tam důležit, ano, důležitý byl zahraniční rozhlas, myslím, úplně klíčový, protože ten informoval velmi pravidelně, bych řekl, zejména svobodná Evropa, hlas Ameriky, BBC. Při všech těch výročích každý rok vlastně o tom činu Jana Palacha, takže si myslím, že. To mělo velkou roli. Připomeňme, že v prosinci 88, 88 skončilo rušení svobodné Evropy a bez pochyby to přispělo taky k povědomí činu Jana Palacha krátce vlastně před tím výročím a tím Palachovým týdnem. Říká historik Petr Blažek, předtím mluvil Tomáš Kostelecký, ředitel sociologického ústavu Akademie věd České republiky. Posloucháte Český rozhlas plus speciální vysílání k výročí sebeupálení Jana Palacha. Máme 15 hodin 38 minut a já teď v našem vysílání vítám architekta Josefa Pleskota. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Letos po 50 letech od roku 1969 od těch událostí, kterým se věnuje Právě v této vysílací hodině má být otevřený památník Jana Palacha ve Šetatech, v domě, kde vyrůstal. Ovšem desítky let stojí přímo v centru Prahy monolit, který byl věnovaný Janu Palachovi, aniž by to veřejnost či případně představitelé tehdejšího režimu tušili. Sice u budovy bývalého federálního schromáždění stojí černý bezmála 30-metrový ocelový pilon zvláštního tvaru, který vytvořil architekt Karel Prager. A ten ho prý zasvětil Janu Palachovi. Můžeme se u toho zastavit? No, jistě, že se u toho můžeme zastavit. Je to samozřejmě zajímavá otázka, ale já jsem se trošku na ní připravil, protože o, o té informaci vím už, myslím, aspoň dva, tři roky, že, že, že to tak bylo, jak říkáte. Ale dotázal jsem se paní docentky Sedlákové, protože ta to je znalcem to je díla Karla Pragra a ona říkala, že si myslí, že... To tak úplně pravda nebude, protože soutěžní návrh z roku 1966, kterým Prague vlastně vyhrál soutěž na stavbu federálního schromáždění, tam už byl ten pilon namalován, možná dokonce i v té podobě tak, jak je realizován. Počítalo se snad dokonce, že na něm, budou, že na něm bude umístěna plastika od sochaře chlupáče a myslím, že o Palachově tehdy samozřejmě nebylo ani vidu, ani slechu. Nemohl mít žádnou povědomost pak se ale stalo po několika letech, že se začalo říkat při údajně při soupisu uměleckých pozůstatků z budovy federálního schromáždění palachů v sloup. Takže takhle byl nazván ten pilon, ale mnoho let asi, asi poté. Já to jenom dám, že to je až z roku 91, tady ta interpretace. Takže by uh, velmi opatrný, existuje akorát jedna kresba v Národní galerii, toho pana uh, Chlupáče, uh, která snad jako by mohla odpovídat. Druhá plastika měla být Olbrama Zoubka, hmm. a ten hmm. o tom nikdy nemluvil, ten to nikdy nebral jako něco reálného, hmm. takže hmm. zdá se mi vlastně absurdní, že zpětně vlastně budova, která byla vlastně vytvořena jako symbol komunistické moci, nechme stranu jako umělecké kvality pana Prágra, ale mluvme o tom, jakou roli to vlastně potom hrálo federální schromáždění. tak nakonec vlastně zpětně se mi to zdá jako takový rehabilitování tady tohohle umělecko-architektonického umělecko díla, jako ceného z uměleckého hlediska ale z politického Rozumím. samozřejmě symbolem opaku. No. Každopádně, každopádně tato informace se ve veřejném prostoru objevila, je dobré ji je dobré, případně uvést na pravou míru. Ano, ale já bych se přesto rád zastal, protože já si myslím, že Karel Prager by určitě nebyl nerad, kdyby měl příležitost takovéto to memento vlastně v souvislosti se svojí stavbou udělat, takže určitě by mu to nebylo. Pane Pleskote, zaměřme se teď ještě na vše taty. O těch jsme ještě nemluvili. Vy jste byl předsedou v poroty, která rozhodla o té finální podobě. To bylo v roce 2016. 16, ano, se. Ano. Jak by tedy měl ten rodný domek a ta expozice Jana Palacha vypadat? No, já jsem byl tedy členem nejenom poroty, ale i takzvaného přípravného výboru, tady s přítomným panem doktorem Blaškem. Myslím, že rok jsme pracovali, že než jsme tu soutěž dovedli k realizaci, než jsme ji vypsali. Velmi, velmi jsme se dohadovali, bylo to teda opravdu krásné období, kdy jsme se mohli o těch věcech velmi zasvěceně bavit. Těch setkání bylo mnoho a všechny měli poměrně přínosnou úroveň. Takže já vždycky říkám, jak je soutěž vypsaná, takový je výsledek, takže myslím, že se nám podařilo vypsat soutěž dobře a i ten výsledek v podobě návrhu architektu Melkové a Cikána eh, odpovídá možná z, opravdu snad z 99% nezestat tomu, co jsme si představovali, že může být s tím domem provedeno a těšíme se, že v letošním roce, v srpnu, dojde k otevření toho, toho, toho místa. To by mělo být 21. srpna. K 21. srpnu, ale takové mám informace s vedení Národního muzea. Víte obecně, jak těžké je vlastně připravit dům, připravit expozici věnovanou člověku, po kterém toho hmatatelní příliš mnoho nezbylo. On se zapsal do dějin pouze svým činem, tím, jak zemřel. Jak, jak těžké je to promítnout do expozice, do architektury? Je to jistě těžké, protože neprožíváme zrovna období, kdyby jsme uměli dělat pomníky, kdyby jsme uměli dělat monumenty. V podstatě jsme, jak architekti, tak umělci v tomto ohledu, docela bych řekl, v krizi v této době. A sami vlastně při té přípravě, když jsme se scházeli, tak jsme říkali, nechceme vytvořit žádnou. Palachovou světničku. Chceme vytvořit důstojné místo, které se stane připomínkou něčeho, nebo aspoň teď to řeknu já svojí interpretací, protože když jsem prvně ten dům navštívil, tak jsem shledal, že potok pořád kolem potoka, kolem toho domku teče. Branka, kterou pravděpodobně opustil dům, když šel, když šel 16. ledna na vlak do Prahy, vrže a cvaka vlastně úplně stejně. Představoval jsem si to poslední poslední zaklapnutí té branky, když vlastně odcházel a pravděpodobně jisto jistě věděl, že se už nevrátí do toho domu. Představoval jsem si tu noc, která tomu všemu předcházela, co jistě musel promýšlet a, a prožít, čili zbylo toho opravdu hodně. Zbyl nějaký strom na té, na té zahrádce na tom dvorečku, to byly všechno svěci e, Palachovy přítomnosti. A co se taky nedá úplně rozptýlit e, úplně snadno je prostě e, smutek, e, který v tom domě prostě by se dal nožem krájet, e, jak tam byl přítomný. Takže ti architekti, ti umělci měli jistě na co navazovat. Říká architekt Josef Pleskot: My už jsme se de facto i ve vaší odpovědi dostali k tomu, jak působí Jan Palach, jeho následovníci v současnosti, k poselství. Toho 50 let starého činu, 50 let starých činů. Proto vítám teď je ve vysílání Českého rozhlasu plus Braboru Tocháčkovou, která vyučuje na základní škole Hans-Palka v Praze 6. Dobrý den. Dobrý den. Co vědí dnešní děti, dnešní studenti o Janu Palachovi? Mají o něj zájem, rozumí tomu činu? A myslím si, že hlavně v souvislosti vlastně s loňskými kulatými výročími, vlastně na které navazuje letošní další kulaté výročí, toho vědí relativně hodně. Rozhodně toho vědí mnohem víc než já v jejich letech. Já učím teda na základní škole. A mají zájem, ale je to zájem, který e, musíme pěstovat nějakým způsobem, protože na ty děti se valí z mnoha stran strašná spousta informací a třeba ne všechny úplně bychom chtěli podporovat. Takže um, učitel a škola a i rodič opravdu musí uh, těm dětem, studentům ukazovat nějakou cestu, což si myslím, že v současné době je relativně jednoduché, protože existuje strašná spousta dokumentů, filmů, uh, vzpomínek a tak dále o uh, činech Jana Palacha. Ale třeba před pěti lety si myslím, že tomu tak nebylo. Možná, že uh, toho věděli mnohem méně. Ale když se s nimi dneska bavíte, tak. Uh, Aspoň 90% doufám, by dneska odpověděla vlastně správně na otázku. A ptal jste se, jestli mu dokáží porozumět. Doufám, že ano. A myslím si, že ty starší z nich se dokáží i vžít do jeho kůže, protože v těch 15-16 letech, kdy, dejme tomu, na základní škole to učivo 20, toho 20. století přichází v úvahu, tak už mu jsou relativně věkově blízcí. A Dokáží se vcítit? Pomohlo v rámci toho přiblížení Jana Palacha, jeho následovníků, ale především Jana Palacha, protože byl první a je to, je to symbol. Pomohla i kinematografie, teď mám na mysli filmová a televizní zpracování Agněšky Holanta nebo potom film Roberta Sedláčka. Určitě to pomohlo velmi, protože dnešní děti jsou hodně vizuální a velmi jim pomáhá, když něco přímo vidí. To znamená, ať už Hořící keř, nebo teda teď v sobotu, ještě k tomu uváděný film eh, o Janu Palachovi. Opravdu mnoho dětí vidělo, buď to dostali třeba i Befelem od svých učitelů, anebo v té rodině mají o to zájem, anebo třeba i už i oni sami. Takže eh, filmová zpracování jsou pro ně velmi důležitá, zvlášť pokud mají pevné základy, a rozhodně i vlastně dokumenty, které se zase vysílají na veřejnou právní televizi, tak jsou velmi důležité. Mluvíme-li o roce 1968, o roce 1969, z jakých zdrojů vlastně například na základní škole vy jako pedagog, který učí historii dějepis, čerpáte. Je to na osvíceném pedagogovi nebo existují, já vím, že už neexistují osnovy, že máme rámcové vzdělávací programy, ty se teď nějak přehodnocují, ale zkrátka je nějakým způsobem v Soudány mantinely. Uh, určitě ano, tak uh, doufám, že mnoho mých kolegů využívá nějaké učebnice, což je nějaký rámcový prostor, ve kterém se může ten student pohybovat. A je to první vodítko, protože přece jenom učebnice prochází nějakým schvalovacím procesem a většinou by se v ní neměly vyskytovat nějaké chybné informace. Ale potom je uh, velké množství uh, portálů, a musím tady teda zmínit zrovna <laughs> Ústav pro studium totalitních režimů, které opravdu nabízí velmi uh, jasně dané uh, projekty ty připravené hodiny a ten učitel se opravdu nemusí bát, že by v rámci těchto příprav mohl někde udělat chybu, protože jsou opravdu velmi dobře udělané, takže to je, myslím si, že velké, velký zdroj tady pro to období těch 20 dějin 20. století. A pokud přednášíte a vracíte se na hodinách do doby invaze v vojsk zemí Varšavské smlouvy nebo do ledna 1969, případně například připomínáte na Tepalachu v týden v roce 1989, vzbuzuje to emoce? Emoce to vzbuzuje samozřejmě velmi velké. Jako musím říct, že se nezřídka uh, shledávám třeba i se slzami v očích těch dětí, protože uh, je to opravdu emotivní. A vlastně dneska už se ovšem dá velmi jako jasně hovořit a um, snažíme se třeba, aby ty děti mluvili i se svými rodiči, s pamětníky vlastně daných událostí nebo prarodiči. A oni pak vlastně přicházejí a povídají ty jejich příběhy. A uh, když někoho tak máte v rodině, kdo byl bytěn účastníkem, divákem, tak je to vždycky mnohem lepší než jaká jakoliv učebnice a text. Říká Barbara Tocháčková, já se obrátím na pana architekta Pleskota. Vnímání mladých lidí, vzpomínky jejich rodičů a prarodičů, dá se s tím v rámci vizualizace nějakým způsobem pracovat? S tou pamětí společenskou, třeba s pamětí rodinou, jakým způsobem vnímali a prožívali určité dějiné okamžiky? Určitě ano. Já si myslím, že s čím se dá rozhodně pracovat, jsou emoce. Probuzené emoce, s tím se dá pracovat vždycky zásadně. Proto ty slzy v očích nebo úsměvy na tvářích, to vidím samozřejmě jako nejradši, protože tam cítím, že dochází prostě k pronikání, řekněme, nějakého dojmu až do nitra toho člověka. Samozřejmě souhlasím s tím, že když z věcí prostě ty emoce nepřecházejí, tak se těžko dá, tak se dají těžko zase udělat tak, aby, aby, aby emočně působily. To, to, jsou věci, které rozhodně, když se tady vyprávěla o tom, o těch 16 letých, tak mě v době upálení Jana Palacha, nebo sebeobětování Jana Palacha, bylo 16 let a já si pamatuju na to, na, na to čtení vlastně toho dopisu, že Udajně teda, které, který nechal ve své pozůstalosti, kdy oznamuje, že bude následovat ten, ta řada vlastně těch dalších pochodní. A já jsem si uvědomoval ve vzdáleném písku, tehdy daleko vzdálenějším, než je teď za současné situace, nebo méně, hůře dostupném. Což, kdyby mě někdo oslovil, jestli bych se zařadil taky a vážně jsem o tom přemýšlel, protože v 16 letech člověk prostě je, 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 je prostě houba, která je e, e, velice citlivá a schopná přijímat e, kde jaké impulzy. Pane Pleskote, když se řekne Jan Palach, tak se vám vybaví kdo nebo, nebo co, nebo jaká emoce? <sighs> No, mě se vybaví samozřejmě téměř současníky, jemu bylo 20, mně bylo 16, nebo tak nějak, takový nějaký to byl rozdíl. Strašně jsem tehdy záviděl mým kamarádům z gymnázia, kteří byli o čtyři roky starší a už byli v té Praze na vysoké škole a, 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 a záviděl jsem jim, že vlastně v tom prostředí mohou být, tak jsem si to všechno ještě tedy nějakým způsobem Eh, protože já jsem asi z podstaty člověk angažovaný a politický a, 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 a asi dost i eh, empatický k mnoha těm eh, společenským eh, jevům tak jsem prostě jako 16-letý mladík prostě odjel do té Prahy na pohřeb na Palacha, abych se s celou tou atmosférou prostě mohl seznámit. Já si myslím, že jestli dneska jsem slyšel v rádiu, že někdo mluvil o 20-letém Palachovi, že to byl dospělý muž, tak já si myslím, že tehdy už i v 16 letech člověk byl velmi dospělý mladík. Říká Josef Plesko, obracím se na sociologii. Tomáše Kosteleckého, jak lidé, společnost, jak si pamatujeme dějinné události? Je to víc přes emoce a pozdější interpretace, nebo je to více přes fakta? A to nedokážu asi teďka odpovědět. Protože těch událostí je hodně, jsou různého typu a na něk některé se z nějakého důvodu jsou dobře zapamatovatelné a lidé si je pamatují, a některé, některé méně. Dokonce i u, u lidí co takhle platí. Třeba zrovna Jan Palach je dost známý. Takže když v loňském roce, když bylo výročí 100 let založení Československa, dělalo Centrum pro výzkum veřejného mínění při sociologickém ústavu takové šetření ohledně toho, jak lidé hodnotí různé historické události a historické osobnosti, tak Jan Palach byl hodnocen vlastně velice vysoko a v podstatě byl jako druhý nejlépe hodnocený člověk, který na tom seznamu vůbec byl, po, po Tomáši Gariku Masarykovi, což mě samotného překvapilo, protože on neměl skoro žádné odpůrce vlastně. Tam nebyli lidi, kteří by říkali, že mají na něj jako záporný nebo ne, ne, negativní názor. A Pražské Jaro jako takové už zase tak hrozně... Kladně hodnoceno nebylo, tam už to bylo kontroverznější. A zajímavé bylo, že i v tom loňském roce mladší lidé hodnotili Palacha lépe než starší. Čili se vlastně opakoval ten vzorec, který byl už v tom roce 69, v tom šetření, které bylo těsně po tom činu. Obracím se na braburu Tocháčkovou. Je právě ten příběh, oběť, to poselství Jana Palacha to, co dokáže zaujmout a pohnout i tedy dospívajícími těmi 14-15 letými lidmi o ten příběh. Myslím si, že určitě. Myslím si, že na to může zaujmout nejenom vlastně jeho smrt, ale i ty důvody, a zase je super, když to můžeme dát do těch historických jako souvislostí, do toho kontextu a e, vlastně tak, jak tady mluvil pan Blažek, vlastně začít od toho pražského jara a vlastně ono to všechno skládá takovou hezkou mozaiku a pro toho mladého člověka je to vlastně to nejlepší, co mu můžeme dát, že mu pomůžeme vlastně srovnat ty kostičky do té mozaiky pomocí takových příběhů, takových vlastně vzorů tady těch lidí. Obracím se, když byl zmíněn jeden z hlavních a dalších hostů tohoto vysílání historik Petr Blažek, protože dlouho nedostal slovo. Domníváte se, že tak, jak se momentálně snad ve většině případů v našem školství pojímá rok 68, ale především Jan Palach, tento pořád je věnovan Janu Palachovi, že je to, je to tak, jak to má být, nebo by mě mohli mít pedagogové i lepší zdroje ještě? No já to samozřejmě nevím, jak se učí úplně na všech školách, protože učitele mají skutečně velkou volnost. Je to úplně odlišná situace ještě třeba před 10-15 lety. Dneska se to uvolnilo ještě daleko více. Myslím si, že k dispozici mají v podstatě velmi dobré zdroje. Existuje portál www.janpalach.cz, který jsme dělali s kolegami a kolegyněmi je to portál, který je v osmi jazycích, mimochodem, včetně ty bečtiny. A chtěl bych říct vlastně to, co tady ještě nezaznělo, že ten příběh velmi oslovuje lidi po celém světě, že to není jenom otázka prostě českého nebo slovenského prostředí. Nám se vozívají skutečně lidé úplně z prostředí, který by nikdo nečekal, prostě kteří jsou úplně z jiných kulturních jako rámců. Možná je to kvůli tomu, že ten že ta zvolená forma toho sebeupalování je naopak globální. Od toho roku 63 od těch větnamských hořících buddhistů se rozšířila po celém světě a v každém tom prostředí, řekněme, nese vlastně tady ta forma řadu příběhů různých. Připomněl bych naposledy třeba tibetské mnichy, je 150 zapálených tibetanů, kteří protestují zejména proti čínské okupaci a žádají návrat Dalajlámy. Existují ty živé pochodně v Africe, na Blízkém východě, v Bulharsku, v Jižní Koreji. Prostě je to velmi často odlišné prostředí a ten příběh Jana Palacha v je, bych řekl, velmi silně, velmi silně lidi, které, které, je to překvapivé. Zítra bude kniha francouzského takové asejisty. Není nějak hluboká z hlediska faktografie. Myslím, že český čtenář se tam nedozví mnoho nového, ale je velmi zajímavá tak tím, jak vlastně mladý francouz je zaujat tady tím příběhem a napíše prostě 120 stránek a snaží se vlastně pochopit, co se vlastně tady odehrávalo v Československu. Takže myslím si, že i tady ta kniha ukazuje, že ten příběh skutečně je velmi známý a to, co tady vlastně říkal pan kolega o tom povědomí jako té historické osobnosti, tak to platí vlastně i z hlediska. Čechů bych řekl, tak jak jsou vnímání ve světě. Když se podíváte na počet stránek třeba ve Wikipedii, tak Jan, Jan Palach má snad s Václavem Havelem a Tomášem Garekem a Sarykem úplně nejvíc verzí jazykových. Říká historik Petr Blažek, z Ústavu pro studium totalitních režimů. Poslední věta Josef Pleskot chce doplnit, nebo, nebo jsem se ukoukl k tomu, co teď zaznělo? A nevím, možná, že chci doplnit, protože mně se zdá, že je vždycky dobré, a Petr Blažek to naznačoval, neodkazovat ten čin jenom někam do minulosti, nebo nehledat příklady v minulosti, ale právě hledat i v současnosti, protože to si myslím, že pro ty mladé lidi prostě, co se žije teď, co se vidí teď a porovnávat to s tím právě, co se vidí teď, daleko vlastně aktuálnější, silnější a pochopitelnější. Josef Pleskot, architekt za účast v tomto pořadu. Děkuji také Tomáši Kosteleckému, řediteli sociologického ústavu Akademie věd. Děkuji vám. A také Barboře Tocháčkové, která vyučuje mimo jiné historii na základní škole Hans Polka v Praze 6. Díky za účast v pořadu Českého rozhlasu Plus.